Pohankový mlýn na Kopané se ve středu 7. listopadu stal místem setkání zástupců města se zdejšími obyvateli. Na programu jednání byly problémy, které sebou bydlení v této lokalitě přináší. Ty problémy by se daly shrnout do několika oblastí. Prvotní problém je problém kanalizace, který vlastně trápí většinu obyvatel. Další problémem je voda, vodovod, nový vodovodní řád. Problém stavu silnic, stavu osvětlení, rozhlas. Starosti dělá obyvatelům Kopané i zdejší doprava. Mnozí by uvítali snížení povolené rychlosti a zákaz průjezdu kamionů. Tu je hlavní věc ta, že tu je opravdu se stává Kopaná průjezdnou ulici pro Siemens a Continental. A že tu jezdí daleko více těžkých vozů a dodávek. Ty jezdí velice rychle. Co je zajímavé, je ta dopravní značka na křižovatce pod Continentalem, která vlastně navádí těžké kamiony Siemensu na Kopanou. Že ona má hlavní cestu dělanou směrem na Kopanou. Město chystá pasportizaci celého dopravního značení. Částka na jeho provedení už je vyčleněna v rozpočtu. Bude to znamenat zmapování všech místních komunikací první až třetí třídy, včetně chodníků, to je komunikace čtvrté třídy, s tím, že bude teda prověřeno i stávající dopravní značení. Všemi podněty, které z jednání vzešly, se bude vedení města dále zabývat. Řešit se bude například i možnost využití budovy bývalé školky pro klubovou činnost seniorů a dalších zájmových skupin.